Čaute lidi, já vás zdravím u dalšího dílu z proměny mojí oktávky. Tohle bude další díl o úpravách nebo tuningu. Máme tady logo, pěkně drahou mřížku, ale vzhledem k tomu, že stavím Scouta, jakoby, tak se mi líbí, že vlastně tady ten Honey Grill je vlastně i dole v tom nárazníku. Nelíbí se mi, když dole vlastně máte tyhle ty plástvový vzhledy a nahoře prostě by to bylo rovný. Jo? Takhle to vlastně vypadá na autě, to je hrozně divný. Takže to zkusíme sjednotit. Nicméně jsou teda trošku větší, než jsou dole, ale to myslím, že už mi tolik vadit nebude. Další věc je, že chci dát chrom do černý. Kdo víte, tak s chromem je to prostě všechno náročný, aby to nějak drželo, fungovalo. Rozhodně to nebudu stříkat sprejem, protože pak to vypadá jak auto. No, víte odkaď. Všechno to padá. Takže tady s mým pomocníkem Romanem potom. Hop. Tady by měla být. Doufám, že mi poslali správnou barvu. Jo. Tak snad je to jenom nějaká rulička, která to měla držet. Je dobrý. Tady mám černou lesklou folii. Nějaký PPF, nebo jak se tomu nadává. Wrap. A rozeberu to teďka. To by mělo být jenom nějak takhle vycvakat z toho. Budu muset horkovzduškou sundat to logo. Celý to umeju. Pak to odmastím. Tady, jo. A zkusíme ji tam jak s horkovzduškou tamhle na to natáhnout, oříznout a uvidíme, jak se nám to povede. Pokud se to povede, tak by to mohlo být dobrý. Když se to nepovede, tak uvidíme, jaký bude řešení. No, všechno rozcvakaný. I to nějak pasuje. Nicméně logo, tak starý logo je prostě na 2 body a to nový bylo na 3. Takže jeden jsem dal pryč, protože ten vycházel tady do toho, do té hrany. To nám nešlo vyvrtat. No a tady jedna vyšla dobře, druhá jsem musela upravit, nicméně prostě před domáčknutím si to nastavím správně snad. Doufám, že to je rovně potom. Což je takhle doražený naplno, takhle nahoru. S tím jsem spokojený. To pak sedí i ta šipka snad rovnoběžně s tou maskou. Si myslím. Nicméně teda, což se tady opakuju furt. To se nalepí potom. Budeme to dávat teda do té černé folie teďka. Maska je teda hodně otřískaná od kamínku a tak uvidíme, jak moc to bude vidět. Nic, jakože já prostě za to nebudu teď utrácet další prachy za tohle. To se musí použít. A ta stará tady dole byla lepená, takže já jsem dám pár bodů jenom motorového silikonu černého, berneráckého. A to určitě bude držet, tady to taky vyčistím teda. A snad pohoda. Nejhorší bude asi natáhnout ty hrany. Snad nám to vyjde. A nevyhodím tady všechnu práci. No. Tak, máme tady první pokus. Nebyl nějak až tak hrozný, co se týče natnutí té folie. Nicméně tady jsem furt bojoval s boulí. Nakonec mě napadlo, že tu bouli prostě jako proříznu a spojím ty materiály. Ale ono i potom, když se to zahřálo, tak se hnedka udělala malinkatý proužek prostě, kde byl vidět ten chrom. A mně došlo, že na sluníčku by se to ještě zvětšilo a prostě mě by to hrozně štvalo. Takže i když to drží fakt hrozně moc, tady na té masce, tak jdeme na druhý pokus a zkusíme to celý nahřát horkovzduškou hnedka. Každý držet roh, takže všechny 4 rohy, napnout tou folii a celý ze zhora položit na tu masku a snad už to vyjde. A víc pokusů není, takže snad. Máme hotovo. Roman tady vrže na židli, schválně, že jo? A já hrozně doufám, že to nějak vydrží. Prej to není definováno jako židle, ale sedačka za 30 000, dobře.
Tady se nebudu dělat s tou hrankou. Je to přilepený takhle, protože si myslím, že by se to stejně zase zvedlo sluníčkem nebo tak. To logo to krásně zaplácne prostě do rovinky takhle. Folie, dobrý. Bude to krásný. A doufám, že se to prostě nezačne hned odlepovat. Sakra, tady se to už odlepuje. Tady to ještě musíme nahřát. Romane, tady horní hranu nahřát. Dobrý, au. No, to je nekonečný tohle. No, tak snad. Jdeme dát masku na auto, aby to nějak vypadalo už. Jenomže problém je v tom, že se musí upravit tadyhle to táhlo, protože vidíte, kolik ho musíte zatáhnout, když budete chtít otevřít kapotu. A to už bude venku. Na normální oktávce, tím, že je žebrovaná, tak ono to vyleze skrz ty žebra ven a vytáhnete to venku z té masky. Tady to budeme muset buď nějak uříznout, nebo nějak to vohnout, uvidíme, z čeho to vůbec je. Nějaký plast tady možná prasklej. Jo, tak kdyby náhodou, tak prostě na vrakáči tohle seženete z každé oktávky nový. A tady jsou naštěstí ty voka fakt velký, takže mělo by to tím prstem mít určitě nadzvednout ten koneček. Jo? Já tady mám v plánu teďko, že to udělám asi následovně. Op. Že si tady takhle dám izolačku. Natáhnu si ji rovně. A takhle zkusím zjistit vlastně, kde to potřebuje ohnout. Ještě si to ověříme, o kolik tohle vlastně vyleze. Tohle tam nacvakám na tamhle tu plochu. No. Leze něco ven. To je... Naopak je zapadla ještě dovnitř asi, bych řekl. Tady se to nacvakne do té roviny. Ne, bude to v rovině. Je to v rovině, je to zároveň tady ty plastový, co se docvaknou, tak jsou v rovině. Koukám, že tady bychom vzít ještě trošku tu hranu radši. A pak to bude snad dobrý. No, takhle zbastlený. Ale snad se to vejde, kdyby ne, tak mám teď naštěstí aspoň vycvaklou kapotu. To vlastně ničemu nepomůže. Ale jdem to tam zkusit hold nacvakat. Snad to tam bude pasovat. Ten originálek. Jo, kapota se bude ještě lakovat, takže se to může ještě všechno předělat, doladit, bude se to dělat prostě ještě jednou, jenom teď už to auto potřebuju. Takže si počká na lepší počasí na léto. A tyjo, já si vezmu radši obě ruce, ať to nezničím. Tak jo, maska je tam. Myslím si, že to vypadá hezky. Uvidíme, za jak dlouho prostě vyleze ten vrep, jak je nalepený a ta hrana. Já to zaříž zároveň, možná jsem to měl zalomit ještě víc dovnitř, nevím. Nicméně vrep stál 160 korun s dopravou. Když tak ho koupím znova, zkusíme to znova, nebo se ty rámečky prodávají černý nový, ale stojí asi 2, nesmysl zase, jo. Už tohle jsou prostě 3000, což teď, když na to koukám, tak za ten kus plastu, který nevím, jestli sedí ani tak, jak má, tady přijde hrozná mezera všude nahoře. Je to všechno docvakaný úplně, to vidíte vlastně na těch hnědých dorazech, že ty jsou fakt tou hlavičkou úplně na tom, víc už to nejde. Nicméně porovnám to, až uvidím tady druhou oktávku, jak moc tam je mezera od té kapoty. Je to tam vohnutý, takhle se tam strčí prostě prst. Mám tady teď provizorně teda nasazenou jenom páčku. Takže když vyskočí kapota, je izolepa. Tak takhle, když tam prostě dám prst a zaberu, tak kapota je otevřena. Izolačku si vezmu. Takže tohle je funkční.
hotový. Na nějakou dobu to udělá parádu, mně se to líbí víc. A samozřejmě tady máme zadní logo. Zadní logo je menší od Senťák. Aha, kufr je otevřený. Už to tady mám odmaštěný, jsem dělal před chviličkou. Takže na závěr si dáme zadní logo. Tady to sloupu z něho. Víte co, než to sloupnout, zkusím, jestli tam pasuje na otvory. Jo. Tam sedne. Obě loga jsou z Alíku. Ale tady je teda nejde hezky ta lepenka. Tam jde i s tím. Je. Dobrý. Tak. Máme šipku. Pořádně. Musíme všechno dočistit, ale černošedá oktávka se začíná skládat. To je paráda. Tak jo, takže tohle je všechno pro video s maskou. Doufám, že se vám to líbí. Doufám, že se těšíte, až to uvidíte všechno na silnici. Jak to bude všechno vypadat. Jo, kdo nebude hledat zblízka detaily, tak si myslím, že by mohl být zaujatý. To je takový hezčí auto než klasická stříbrná ovce. Ahoj.